Dobrý den, jmenuji se Michal Dudek a dnes se spolu podíváme na funkce v procedurálním programování, konkrétně v jazyce C++. Poté, co už známe všechny elementární složky algoritmu, jako jsou podmínky, proměnné, vstupy, výstupy, cykly a pole, tak právě z těchto elementárních prvků jsme schopni skládat už složitější konstrukce algoritmu. Takovou složitější konstrukcí můžou být například funkce. Funkce zároveň i používáme pro zjednodušení algoritmů, programů a obecně platí takové pravidlo, že ve chvíli, kdy v programu opakujeme nějakou část, tak se standardně píše do funkce. Typickým příkladem jsou nějaké matematické funkce. Pojďme se na nějakou takovou funkci podívat. Jak si můžu takovou funkci nadefinovat? Tak na začátku té každé funkce musím nadeklarovat její datový typ. Datový typ nám vlastně určuje, jaký datový typ je návratové funkce, respektive návratová hodnota dané funkce. Dále funkci musím také napsat její název. Co se týče názvu funkce, tak můžete jednoznačně vidět, že název funkce píšeme dohromady a zároveň využíváme takzvaný camel case, což znamená, že každé počáteční slovo v názvu funkci začíná velkým písmenem. Tento název funkce potom využíváme dále v programu, kdy pod tímto názvem funkci voláme. Můžeme se podívat, že každá funkce je označená také závorkami, a protože jednak to je rozlišovací znak toho, že se jedná o funkci v programu a dále do těchto závorek můžeme psát i parametry. Funkci zakončíme a do složených závorek potom píšeme obsah té funkce, co se má vykonat. Než ale zakončíme celou funkci, tak zároveň tam musí být také klíčové slovo return. Které nám vrací právě hodnotu, kterou ta daná funkce vypočítá. Tak, pojďme se podívat spolu na počítač, kde uvidíme i nějaký zápis takové funkce. Nyní v programu CodeBlock vidíme default, se kterým pracujeme ve škole a teď si ukážeme nějakou funkci, jak bychom si ji mohli nadeklarovat. Tak já začnu asi nejjednodušší tím, že my už tady vlastně vidíme funkci main, se kterou celou dobu pracujeme. To je samozřejmě taky funkce, která se vždy spouští jako první při běhu jakéhokoliv programu. A my si teď nadeklarujeme vlastní funkci. Proto, abychom nadeklarovanou vlastní funkci mohli v programu využít, tak ji musíme vždy napsat konkrétně před ten main, právě proto, abychom ji v té funkci main mohli zavolat. Protože v procedurálním programu, jak jistě víte, se veškerý kód vypočítává od zhora dolů, tak proto nejdřív musíme naši funkci nadeklarovat a poté teprve ji můžeme využít. Takže, jak jsem říkal na začátku, začneme s datovým typem funkce a my si v tuhle chvíli vytvoříme funkci, která nám jenom vypíše nějaký text. Takže datový typ uvedeme void. Je to takový speciální datový typ, který nám vlastně říká, že funkce nemá žádnou návratovou hodnotu. Uvedeme jméno funkce. No a protože funkce má vypsat nějaký text, tak do těla té funkce napíšeme, aby vypsala nějaký text. Nyní můžeme tuto funkci zavolat ve funkci main. A to je jednoduše tak, že jenom napíšeme název dané funkce.
Jak vidíte, tak našeptávač v programu už tuto funkci zná, protože je nadeklarována právě před naší funkcí main, takže můžu využít našeptávač a funkci si jednoduše pustit. Takto napsaná funkce, když teď konkrétně spustíme program, tak uvidíte, že na terminálu budeme mít vypiš text. A vidíte, naše funkce, která byla zavolána z funkce main, vypsala text, který jsme tam uvedli v těle funkce, která se jmenuje vypiš text. Tak protože standardně nepoužíváme funkce jenom pro vypsání textu, ale jak jsem uvedl, funkce nám zjednodušují části programu, typickým příkladem jsou nějaké matematické výpočty, tak pojďme si v tuhle chvíli vytvořit nějakou funkce, například pro výpočet nějakých procent, z kolika procent je nějaká částka, čili uděláme si funkci na klasickou trojčlenku. Konkrétně si budeme používat teda dvě proměnné, které nám uživatel zadá z klávesnice a z těchto dvou proměnných nám vypočítá přes trojčlenku, kolik procent je nějaká hodnota z jiné hodnoty. Takže budeme potřebovat dvě proměnné a protože nebudeme počítat celočíselně, v trojčlence můžeme počítat i s desetinnými čísly, tedy se zlomky, tak v tuhle chvíli si nadeklarujeme datový typ proměnných jako float a budeme používat proměnou A a proměnou B. Vyzveme uživatele, aby nám zadal hodnoty pro proměnné. A vložíme hodnotu zadanou uživatelem do proměnné A. To samé zopakujeme a uděláme i pro proměnnou B. Tak, v tuhle chvíli už jsme od uživatele získali hodnoty, se kterými budeme počítat a v tuhle chvíli si tedy nadeklarujeme vlastní funkci pro tu trojčlenku. Tak, trojčlenka bude vracet desetinné číslo, nebo může vracet i desetinné číslo. A právě sem do těchto závorek v tuhle chvíli budeme potřebovat hodnoty, které nám zadal ten uživatel. Takže si tady řekneme o ty hodnoty, čili přidáme té funkci, přidáme parametry, které ten uživatel musí zadat, aby jsme s nimi mohli počítat uvnitř funkce. Tak, jak jistě víte, parametry jsem označil úplně stejně jako ve funkci main, jako proměnou A a proměnou B. V našem případě to vůbec nevadí, protože jak jistě víte, co se týče proměnných, tak existují proměnné lokální a globální, takže krásně na tomhle tom příkladu můžeme demonstrovat to, že my můžeme v rámci celého programu mít dvakrát proměnou A, neboť každá ta proměna A existuje v jiné funkci. První proměnou A i B, kterou jsme si deklarovali uvnitř funkce main, tak tyto proměnné jsou lokální uvnitř funkce main. Proto my s proměnou A i s proměnou B můžeme lokálně pracovat i uvnitř funkce, která se jmenuje moje trojčlenka. Tak navíc si tady ještě deklarujeme další proměnou, do které budeme ukládat výsledek. Tak abychom trojčlenku spočítali, například když budeme počítat, kolik procent je 50 koruna ze 200, tak uděláme výpočet, že uděláme A děleno B krát 100. Tak a nyní, protože máme funkci, která má návratový datový typ float, tak musíme zde uvést i klíčové slovo. Pardon, ne result, ale return, abychom dostali tu hodnotu, ten výpočet z té funkce na ten výpis. No a kde ta hodnota je uložená v této funkci? V proměnné result. Nyní máme teda připravenou funkci pro výpočet. Máme i od uživatele data, která jsme získali, takže v tuhle chvíli jenom vypíšeme na obrazovku výpočet.
No a nyní, abychom dostali výsledek z této funkce, tak jenom funkci zavoláme a vidíte, že opět program už funkci zná, protože je nadeklarována před funkcí main a jen vložíme hodnoty A a hodnotu B, proměnou A a proměnou B. Aby to bylo esteticky hezké, tak si ještě zadáme, kolik je to tedy procent a tím náš program ukončíme. Spustíme si program, abychom viděli, že je všechno v pořádku. Tak kompilátor nám žádnou chybu nevyhodnotil a nyní tady máme terminál. Takže pokud zadáme hodnotu A jako 50 korun a hodnotu B 200 korun, čili snažíme se zjistit trojčlenkou, pokud máme 50 korun, tak kolik je to procent z 200 korun a vidíme, že je to správně 25%. Samozřejmě tuto trojčlenku nemusíme využívat jenom pro 50 korun a 200 korun. Můžeme tam tím, že používáme proměnné a děláme, aby algoritmus byl obecný, aby byl všeobecně využitelný, tak pokud budeme chtít zjistit, kolik je 12 korun z 2,5 tisíce, tak můžeme zadat 12 korun 2500 a vidíte, že 12 korun z částky 2500 je 0,48%. Takže správně tady využíváme i desetinnou čárku tím, že máme nadeklarované proměnné jako float a ne jako int. Samozřejmě tady máme špatně napsaný ten výsledek, ten text k tomu výsledku, ale jistě chápete, co tím myslím. A to je vše, co se dnes týče hodiny funkcí v C++. A takto můžete jednoduše nadeklarovat nějakou svoji vlastní funkci a využít ji potom v programu opakovaně, abyste nemuseli znova a znova psát tady příklad na to, jak vypočítat trojčlenku, tak si nadeklarujete jednu funkci a poté už voláte jednu a tu samou funkci, kde dodáváte vlastní hodnoty pomocí proměnných. To je ode mě vše a děkuju za pozornost.